Adela Elbl. Dobrý večer. Já bych ráda pověděla historku své kamarádky, která se jí stala nedávno. Ona si kupovala Venušiny kuličky, ale ne takový ty jako ze sexshopu, to ne, prostě tak je cool, ale kupovala si takový designový, jo. Takže to bylo z internetového obchodu, který má jako asi hodně libový PR, takže k tomu přibalili dopis, ve kterým bylo: ahoj, děkujeme, že jsi u nás koupila svůj dáreček, jestli jsi s ním spokojená, tak budeme rádi, když se s ním vyfotíš a potom tu fotečku nám hodíš na Facebook. Což jako jupí, tak já to sleduju, zatím to nevypadá, že by byla úplně spokojená. Ale ženy, já mám pro vás jako pár věcí, které mám pocit, že jsou jako hodně nešvary, pojďme je vymítit, jo. Nebudu mluvit o kejmltou, jako o takovým tom zařezaných legínách v Kačerovi, to už je hodně evergreen. Teďka bude léto, to je jupí, super. A to, že prostě si je potřeba holit nohy, už ví tak většina žen pod 50 let. To je jako skvělá zpráva. Ale jako neholme si ty nohy jenom pod kolena, jo? Jakože na stehnech taky rostou chlupy. A jako žádná sukně to neskryje, takže jestli si myslíte, že to jako zafixlujete, tak bohužel je to prostě vidět. Stejně mě jako hodně trápí teďka takové videjko, co běží sociálními sítěmi, kde se můžete naučit jako fixlovat přírodu. Dost prostě jako koupíte nějaký béžový hnědý stíny a tím si vystínujete tady jakože bujné poprsí nebo pekáč buchet nebo prostě takovou jako ší jako Audrey Hepburn, což všichni chcou, jasný. Jenomže ty ženy v tom videu, tutoriál, mají prostě ploché břicho. Navíc jako kdo z vás se umí dobře malovat, jo? A prostě, když si ta žena na ty faldíky nakreslí pekáč buchet a vystínuje si ší, tak je prostě jak jako rok nemitej totem. Tak to bych... jako třeba to bude sukces, jo? Já nevím, nechci to vylučovat úplně, ale be careful. Jako věc, kterou si myslím, že už by měla jít jako úplně do kytek, tak to jsou umělý řasy. Jako jestli to tady někdo máte, tak je to super. Jestli ne, tak jako není. Prostě fakt. To je takový přirozený, jak umělá noha. Což vypadá to cajk, jo, v pohodě. Ale něco na tom trochu nehraje. Takže já jsem jako taky měla umělý řasy v roce 2011, ještě než to bylo out, protože tehdy to nebylo ani in. A u nás v městečku byla jenom jedna řasařka, jo. Takže já jsem k ní chodila, ale ona byla tak vylízaná, že já jsem to jako nemohla vydržet, ty 2 hodiny aplikace, takže jsem musela dát kráse vale a už jsem k ní nechodila. A když jako je řeč o vylízané řasařce, tak jsem si vzpomněla na Drahomíru Jůzovou. Já nevím, jestli ji znáte, jestli ji sledujete. Předpokládám, že statisticky jo, protože má 13 000 followerů na Facebooku. To je jako Zdeněk Škromach. Prostě Drahomíra je nová vycházející hvězda českého pornoprůmyslu, která se proslavila tím, že vydražila na internetu svůj první anál, což respekt, jako velký. A já jsem s ní pak načetla rozhovory, protože mi to přišlo jako dost zajímavý. Byly 2. A no, není úplně orálně zdatná, nebo orálně zdatná asi jako bud. To jo. Orálně zdatná zřejmě bude, nicméně ty odpovědi nejsou úplně její šálek čaje. Takže tam byla třeba otázka, nechci se tě dotknout, ale když potom natáčení nebolí tě tvé intimní partie, načež Drahomíra řekne ano, bolí. Takže prostě žádnej donutil to není, že jo? Ani postránecký. Ale jako nutno podotknout, že Drahomířina kariérní křivka je fakt jako hodně strmá, jo. Je jí teď 19, v 17 ještě byla pana a v 18 už točila porno, jo. Takže to je jako, jak se někdo prostě najde už v mládí, jo. Což většina z vás, kteří pořád ve 30, 40 sedíte v ofisu a překlikáváte myškou mezi Facebookem a slevomatem, tak prostě
Drahomíra v práci na klikání myškou nemá čas, jo. Protože ona, jak teďka má hodně těch sledovačů, tak je od ní hezký, že je taková jako angažovanější, jo. Pardon, já jsem si to musela napsat, protože jsem se nechtěla učit na spaměť její status, což snad chápete. Drahomíra napsala status určený mužům, tak jako trochu vyvrací genderové stereotypy. Tak chlapi, pořád říkáte, že není moc dobré, když je žena moc nezávislá, feministka nebo kariéristka. Ale když pak máte v restauraci zaplatit za oba, je to najednou příživnice a zlatokopka. Chcete do postele modelku, ale když je žena přitažlivá a stará se o sebe, tak jste žárliví a hysterčíte, že vám ji někdo přebere. Chcete mít ženu, co dbá o pořádek, ale nedej bože, aby vás nutila uklízet. Jo a blabla tu na dalších moder, to je dlouhý. Načež zareaguje Johnny Creveta. Však před týdnem si znechala prvně naložit říť a už je z tebe filozofka. Tak jo, čau.